Pojďte se s námi projít do zámeckého parku Krásný Dvůr. Tak vydáme se na cestu. Jo, a půjdeme jen po cestičkách? Ne, půjdeme teď po neznámých malých cestičkách a uvidíme, kam nás to dovede. Tak jdeme to. Jdeme teď po tom lesní cestě, tady někdo šel s koštětem, tu cestičku celou zamet. Co si o tom myslíš? Tak nevím, co si o tom myslet, že tady uklízejí až posaď. To je všechno. Pocať. Ano. Co si o tom myslíš ty? Tam vzadu na nás čeká nějaký pavilon, vidíš to tam? Tady? No tak tam taky něco je, tak jde na to. Jak ti to trénuje jiné skupiny svalů. Jo, jdeš na procházku a vrátíš se z tréninku. Tak co nám řekneš, jak se ti to líbí? Mně se tu moc líbí. To jsem vůbec nečekala, že to bude tak velký a hezký. A že je to takový klid. Na procházku všem doporučuji. S dětma, bez dětí, romantický výlet, cokoliv.